početně vidím. Naši zřízenci vás nyní přivážou k sobě, protože musíte být připraveni na závazek budoucí, že ke králi budete taktéž připoutáni celý rok, tedy metaforicky. Já nevím, zatím se nám to nepodařilo, jak si uvést v praxi. Inu, po dvojcích předstupte. Kdo už je připravený, ať jde? Nepiplat se s tím. Kdo se bojí, nesmí do slizu, ale do slizu stejně musí. No, někdo už vypadá to zkušeně. Vidím tady velké šance na výhru. Jelikož mělo to být po čtvericích, ale jelikož nemáme všechny, tak vás tam asi hodíme všechny. A nevíte co? A teď všechny dvojice si do toho lehnou! Lehnou! Na zem! Máte podívat dostat se na zem, naši řízenci vám rádi pomůžou. A teď, já chápu, že vy všichni chcete a máte potenciál se pozvednout až na úroveň šlechty, ale abyste se pozvedli, musíte nejdřív ležet. Žádám vás nyní, abych, až řeknu teď, se pokusili dostat spolu se svou partnerkou na nohy a zabránit v tom ostatním. Tam, já vidím, že jedna potenciální královna tomu ležení moc nedává, tomu já ležení neříkám. Jak si ho ještě lehnout? Ještě poslední úpravy, jdu dobrá. Přátelé, teď! Pojď, Karle! Všichni musí padnout! Většinou velice rychle, takže by se dalo usuzovat, že buď jste výjimečně dobré, nebo se nám tady zhazovači flákají. Já si myslím, že potlesk je přece jenom na místě, tak či tak. Jelikož se ti zhazovači asi flákali, jak se kouká, tak si dáme ještě jedno kolo. Na zem!
znovu přivázat toho, kdo se osvobodil. To má vidět až král potom. Co tam stalo? Cože? Jenom vydržte, vychutnejte si to, ještě rádi budete vzpomínat na tuhle disciplínu. Dobrá? Dámy a Karle? Teď! Hazovat, výpověci, hazovat! Tady vidíte nám za nohou, co to děláte! Delikátní kola naší soutěže už neužije, protože ho Královský dvůr shledal nehodným úkonu, kterého se chtěl zhostit. Mně nepřísluší soudit, ale stejně to dělám. Takže já musím s těžkým srdcem říct, že Soňa Lacenovská a Veronika Pastelková tu soutěž opouští. Dejte si panáka na rozloučenou, Flitter z vás počastuje. Ještě na kameru. Dobrá, královny, které ještě pořád mají nějakou šanci, takže ne vy dvě. Tak, to se občas stává. Nyní se připraví a královský zbrojí si je vybaví zbraněmi pro další boj. Bude to totiž opravdu boj bez jakéhokoliv sekundárního významu. Půjde se až, no možná ne na krev, ale na jiné tělesné tekutiny. Ano. Nyní pojednou přistupte a přijměte svou plenku, kterou budete bojovat a vyřazovat jiné potenciální královny. A čekejte ještě, já vím, že se už zase chcete pustit, vidím ten bojechtivý, odhodlaný. Ale vydržte. Přece jenom je to určitá rytířskost, i když jste vy jakožto královny, to je pro vás něco jiného, ale přesto počkejte, až budou vaše soupeřky řádně ozbrojeny.